Tady jsem šťastný, tady to mám rád, tady jsem doma. Pojďme se podívat na jedno z řečníků 8. setkání Patriotů. Ahoj Martina. Ahoj Tomáši. Díky, že jsi naše pozvání přijal. Rádo se stalo. Martin je zakladatel marketingové agentury Limon, s kterou získal řadu ocenění, jako například za obal roku 2014 nebo cenu za marketingový projekt popularizace stolního tenisu, s ním zvítězil v soutěži za nejlepší marketingovou kampaň v České republice, která se pak dokonce umístila i jako třetí nejlepší v Evropě z více než 900 projektů. Podílel se na olympijském parku v Lipně, mezi jeho zákazníky patří například Sabo, Hellmann's nebo třeba Knorr. Aktuálně připravuje přesun svého sídla společnosti do dolní oblasti Vítkovic, kde vyroste rovněž pod jeho taktovkou k Akademie pro designéry a aby toho nebylo málo, tak má v plánu otevřít svou pobočku ve Vietnamu. To vše se dá docílit tady odsud z Frýdku Místku. Přijďte si poslechnout můj podnikatelský příběh z reklamní branže, co se mi nepovedlo, to vás bude nejvíce zajímat, a co se mi povedlo. Těším se na vás na Patriotech. Ahoj!